Takže čau, já jsem Filipa a vítám vás u druhé části videa o Karlu Gottovi. Přímo to navazuje na to minulé video, takže se můžete podívat. A můžete mi napsat do komentářů, jestli mám točit delší videa anebo kratší po víc částech, protože já jsem myslel, že je lepší po více částech, aby to nikoho nepřestalo bavit, ale já nevím, takže mi to můžete napsat do komentářů. Každopádně já už asi nemám co říct, takže já jsem Fildaku a čau! Seznámil se se skladatelem Karlem Svobodou, který pro něj napsal několik výrazných písní. Spolu s ním a bratry Štajdlovými, Jiří a Ladislav, v roce 1967 odletěli na 7 měsíců trvající angažmá do Las Vegas. V roce 1967, kdy pobýval v USA, se jeho největšímu rivalovi, Valdemarovi Matuškovi, podařilo opět zvítězit v anketě Český slavík. Ze Spojených států se vrátil jako sebevědomý profesionál. Po úspěších v USA, Kanadě, východní i západní Evropě, kde mu vyšlo jeho první a hned zlaté album a kde jeho jméno začalo zdobit ozdobný přívlastek Zlatý hlas Prahy, se pustil do nové práce také na domácí scéně. V roce 1968 prezentoval Rakousko na mezinárodní prestižní hudební soutěži Eurovision Song Contest s písní Tausend Fenster. Skončil 13. a díky účasti na této soutěži se dostal do povědomí v mnoha zemích a stal se oblíbeným v Německu, Rakousku, Švýcarsku a nastartovala se jeho zahraniční kariéra. Ve stejném roce mu složil Karel Svoboda jeho nejúspěšnější píseň Lady Carnival, která byla následně přeložena do dalších 13 jazyků. V roce 1969 získal bronzovou bratislavskou liru s písní Hej, páni konšelé, kterou následně zkritizoval na svém projevu Gustav Husák, slovy narážejícími na text písně, že Karel Gott by chtěl na zemi ráj žít jako v kapitalismu a pracovat jako v socialismu. V tomto období pak jeho popularita dosáhla mezinárodního rozměru. Ocenění. Zlatý a Český slavík. V průběhu své více než 60-leté pěvecké kariéry Karel Gott 42krát zvítězil v anketě Zlatý slavík, respektive od roku 1996 Český slavík. A to v letech 1963 až 1966, 1968 až 1981, 1983 až 1984, 1989 až 1990, 1996 až 1997, 1999 až 2011, 2013 až 2017. Pětkrát skončil druhý, a to 1967, 1982, 1991 a 1998 a 2012. A třikrát třetí. 1985, 1986 a 1987. V letech 1992 až 1995 se ankety Zlatý slavík ani Český slavík nekonaly. V roce 2004 získal speciálního platinového slavíka s 30 vítězství a v roce 2015 speciálního diamantového slavíka za 40 vítězství v anketě. Televizní ceny. V anketě o nejoblíbenější tváře a pořady televizních obrazovek TT, která se koná od roku 1991, vyhrál Karel Gott celkem 31krát. 22krát v kategorii zpěvák v ročnících 1991 až 2009 a 2012 až 2014. A 9krát v kategorii absolutní vítěz v letech 1991, 1992, 1994, 1996, 1999, 2002, 2006, 2009, 2014. V ročnících 2010 a 2011 se v kategorii zpěvák umístil na třetím místě. V roce 2010 získal v anketě Anno 2009 zvláštní cenu Televize Nova. Vyznamenání a další ocenění. Karel Gott 2016, Karel Gott na koncertě v roce 2016.
Dne 28. října 2009 obdržel od prezidenta České republiky Václava Klause medaili za zásluhy prvního stupně. Městská část Praha 5 mu jako významnému občanu udělila 28. října 2009 ve vile Portheimka zásluženou medaili za přínos městu. 2. listopadu 2009 se stal čestným občanem svého rodného města Plzně a byl hejtmankou Miladou Emmerovou uveden do dvorany slávy Plzeňského kraje. V dubnu 2011 mu Asociace českých rusistů udělala pamětní medaili Josefa Jungmana za propagaci česko-ruských vztahů. V neděli 12. června 2011 převzal Gott v Moskvě řád Jurie Gagarina. Na začátku listopadu 2018 mu Český rozhlas udělil ocenění zpěvák století, které vybrali posluchači v anketě 100 hitů republiky, uspořádané u příležitosti 100. výročí založení Československa. Za svou kariéru získal 5 zlatých rolniček, zlatou jehlu Polidoru, 2 zlaté klíče festivalu Intervize, zlatou a bronzovou liru v Bratislavě, stříbrného a bronzového lva Rádia Luxemburg, 2 zlaté rolničky festivalu Tag des Deutschen Schlagers, zlatou harfu ve Stuttgartu, 4 trofé nationale na přelíce Midem v Cannes, cenu třešňové květiny na festivalu v Tokiu, zlatou jehlu Praga koncertu. Množství zlatých desek. Platinové desky za nejprodávanějšího interpreta firm Suprapon, Polydor a Polygram a množství dalších ocenění. Tak jo, jsme u konce videa, já doufám, že se vám video líbilo, můžete dát like, pokud jste tady nový, tak odběr. Můžete se podívat do popisku, ale zatím tam nic zajímavého nedávám. Třeba, nevím, založím sociální sítě. Každopádně můžete mi napsat do komentářů konstruktivní kritiku a jelikož asi nemám už co říct, takže já jsem Fildaku a čau!